A zdarec, já vás vítám u nového let's play z Mafie 2 Multiplayer. A jsem tu pouze já, Kill a Killer, neboli Kill Killer. Takže teďka vlastně mám to spuštěné na noťasu, mám to spuštěné i na počítači a ovládám tím pádem notebook i počítač. No, co je tímhle účelem vlastně? Jak vidíte, chci vám jenom ukázat ty bugy, které stále jsou tady. Vidíte, kde stojím na notebooku, vidíte, kde notebook je vlastně Kill Killer a vlastně počítač je pouze Kill. Já to potom rozdělím, že vlevo budete mít počítač a vpravo notebook. Ještě to radši na to napíšu, abyste věděli. Takže vidíte, kde teďka stojím. Takže na počítači si stoupnu třeba sem. A na notebooku si stoupnu hnedka tady k té lavice, kde stojím. Jak vidíte na... A sakra. Je moc dobré, počkat, já to hnedka vyřeším. Takže na noťasu to hnedka vyřešíme. Dobře, takže budeme muset zapojit k tomu ještě počítač. Já si pořád pletu ty myši. Dobře. Jo, jak se ti to líbí? 2 vs. Jo, dobře. Takže na počítači mě teďka zabili, ale samozřejmě já se na notebooku hnedka pomstím, že? To je určitě jasné. Možná trochu chrblu, protože jsou trochu nachlazený. Sakra. Jo. Super, takže jo, jasně, takže já jsem teďka u nemocnice, paráda. Takže já to udělám následovně, nasednu, ne, toto moc zvuká, nasednu sem do tohoto auta. A radši ujedu, protože je to velice nebezpečné. Já se vlastně zkusím teďka, jak to říct, no. Prostě zabiju se na notebooku tím, že na počítači se přejedu. Nebo vlastně počítač mě přejede, nebo tak prostě to pochopíte, až to uvidíte. Dobře, takže já frčím. A tady doprava, jak si to moc dobře pamatuju. Ne, dobrý. To vyšlo. Tak, a tady se zkusím, takže kde stojím? U té modré, dobře, dobře. A jo, stojím přesně. A tady mě teďka někdo, tak já se musím rychle přesednout k notebooku, tak, a ohýlovat se. Výborně, a teďka zkusím do sebe... Jo, toto je celkem přesné. Já teďka zkusím zatroubit, jo. Ale já se před sebou nevidím. Takže na noťasu se vidím, ale zase, tady vlastně vidíte, že prostě ještě ty bugy nejsou vychytané a je to na prd. Takže pravděpodobně, když začnu střílet tady do té postavičky, které vidím na počítači, tak se nic nestane, takže musím přetočit jak kdyby sem a jo, tak no, ne, trochu doleva. Tak počkej, já jdu k sobě trochu. Ne, ještě kousek, tak. To je strašně složité, tady už někdo po mně šije, takže bacha na to. No jo, je to... Je to velice složité, je to velice náročné a velice složité, takže já zase na chvilku přesunu k notebooku a zkusím někoho zabít tady. A on se ho healoval, to je paráda. Teďka, jak kdyby, jo, teďka. Teďka, když budu střílet tady. No, dobře, to se... Já už jsem úplně zmatený z toho, já už nevím, kde je kdo, kde je co. Takže teďka jsem na počítači, jsem zase u nemocnice. Teďka na noťasu mě zase ubije, no to je dobře, zabili mě. Dejme tomu, doufám, že budu u nemocnice aspoň. No a teďka mi to na noťasu spadlo. Paráda, to opravdu potěší, dobře, takže já to spustím znovu.
Tak. A za chvilku bych se měl začít znovu natáčet, no, chvilku vydržte. Kde je kybermob? Kde je kybermob? Možná to bude takové trochu nudnější, ale já vám chci všecko tady toto ukázat, že opravdu si neděláme srandu, když... Jo, teďka jsou nemocnice. Zase si pletu myš. Jo, já jsem zapomněl nahrávat. Tak, teďka jsou vlastně tady, a když sejdu, tak to podívám se. Jo, já teďka popojdu. A na počítači se nic neděje. Takže na noťasu si můžu chodit jak po kytičkách a na počítači se zřejmě vůbec nic neděje. No, takže je to opravdu zajímavé, no. Já to snad nikdy nepochopím, jak tohle může takto někdy fungovat. Jo, tady vidíte třeba na počítači, teďka můžete vidět auto bez kol a na notebooku vidíte ho normálně s kolama. Takže... Ty krásu. No. Jo, na notebooku zase není tam to auto, policejní tady je. No, super, na počítači mě zase převezli. No, je to takové prostě domatené a všecko různé, jo. No, toto jsem vám chtěl jenom takto ukázat, že pořád to nefunguje tak, jak by mělo. Takže běhám tady kolem sebe a prostě nic se neděje. Je to prostě naprd. Mrzí mě to a doufám, že ještě vývojáři... Teďka mi zabili na vodu. Vývojáři tady mulťáku ještě na tom budou pracovat ještě dost dlouho, aby to bylo dost dobré na to, aby to bylo ovladatelné a hratelné. Tak, dále jsem vám slíbil, že vám ukážeme barvy, ale bohužel tady se mnou není Ladyman ani nikdo. Bohužel nepřišel, nebo bohužel nebyl na Skypeu a prostě čekal jsem něho celý den. Neozval se, bohužel budete to mít až příště. Oh, já nevím, že tu jde takto skočit z mostu. Dobře, zase si pletu tlačítka, takže na noťasu teďka zajdu sem, já ani nevím, kde se co furt děje. No dobrá. Je to velice zajímavé, zkuste si zahrát nějaký mulťák na dvou komplech nebo na počítači a notebooku a zkuste tak hrát proti sobě a to se tak do toho tak zaplantáte, že už nevíte ani, co budete dělat. No. Takže barvy vám teda ukážu příště s Ladymanem. Celkem mě to mrzí, ale budete si muset počkat. Ale určitě se dočkáte, takže barvy budete mít co bydu. Takže já si ještě jednou tady skočím z mostu a tenhle krátký díl ukončím. Jo, zase jsem se dobře rozbil. A já děkuji, že jste tohle sledli. Ta značka se hýbe normálně, to je paráda. A už ne. Ale to bylo teďka, jo, jsou nemocnice. Já zkusím zastřelit tady z noťasu na komplu. What? Tak schválně. Kam střílám blbě nějak, nebo... Zkusím trochu blí... A, to jsem zase spletl klávesnici. Ale já střílím, halo. O, už to střílám. Kolik jsem tam vysolil zásobníku a pořád ono nic. Ježišmarja. Ty střílím z Thompsonu. A on střílí z Coltu, je to to možné? Tak jo, zkusím střílet jenom... Jo, už jsem si ubral trochu. Jo, takže... Stojím někde zde. Pravděpodobně, podle všeho. No dobře, já už to nebudu prodlužovat nebo neprodlužovat, abyste se tady už nenudili. Ha. A uvidíme se teda u dalšího let's play. To já nevím, co mám říkat normálně. Jsem se zažral do té hry takovým způsobem, že ani se s vámi nedokážu rozloučit. Jo, zase půlhodinové loučení, už jsem to pochopil. Takže z toho let's play to všecko, pokud chcete dejte like, pokud nechcete dávat like, nedávejte nic.
Pokud chcete dát koment k tady těmto bugům nebo něco, jestli znáte nového klienta nebo na serveru, kde si mám zahrát. Jinak, aby všichni věděli, hraju na serveru Cybermob. Ano, Cybermob, je to hnedka tam někde zamotané v tom seznamu všech serverů. Takže to byste neměli nikdy přehlédnout. Bývá tam nejvíce lidí ze všech serverů většinou. Takže z tohoto je to všecko, já děkuju, že jste ho slédli. A budu se těšit u dalšího a už teda doufám u těch barev. Takže jo, ještě s těma barvama, já se omlouvám, že to prodlužu. Ale opravdu jste dosáhli přes 50 lajků, tam přes 70 nebo už přes 60, tak nějak. Velice mě to těší, protože jste se snažili a teďka vám to odměním tak, že v příště teda budou určitě ty barvy. A řekněte nám, co bychom mohli vymyslet do dalšího let's play z Mafie 2. A teď nám tady prší hezky. Takže z toho je to všecko, já děkuji, že jste ho sledli a mějte se zdarec.